Tak já vás tady teda vítám v hojném počtu dvou lidí z AVCčka a tří lidí z toho dva vysocí funkcionáři MacGyveru. Sešli jsme se tady v tomto krásném předvánočním čase, aby jsme si pověděli něco o zpětné vazbě. Jenom na začátku řeknu pro ty, kteří by teďka chtěli stopnout to video na YouTube, že ta přednáška bude vyloženě informační a má vás seznámit s možnostmi, jakým způsobem uplatnit zpětnou vazbu a jaká zpětná vazba se používala už od pradávných počátků našich dějin až do dnešní moderní doby. Takže na začátku bych řekl něco málo k historii zpětné vazby, pak si opravdu řekneme, co to teda je ta zpětná vazba a pak už půjdou klasické tři, nebo možná dvě, spíš ta třetí, ta bude možná někdy příště, tři období, které se vyskytly v té teorii řízení, a to teda ta klasická teorie řízení neboli doba dřevěná, pak ta moderní teorie řízení neboli doba železná a pak ta postmoderní doba teorie řízení, což je doba křemíková. Pak teda jako když budou, nebo respektive když vydrží publikum a budou mít nějaké otázky, tak je milé rád zodpovím. Tak, historie řízení a historie zpětné vazby. Když jsem byl ještě maličký a chodil jsem do třetíáku na FEL, tak jsme měli předmět systémy a řízení a tam nám říkali, že ta úplně první aplikovaná zpětná vazba člověkem byla zpětná vazba na stabilizaci katamaránu, což je ta lodička tady dole. V podstatě se tam přidává taková přídavná boje a tím vlastně ta celá soustava je krásně stabilizovaná. Svým způsobem by se dalo říct, že to je zpětná vazba, určitě není aktivní, ale napomáhá stabilizaci toho systému, takže by se dalo říct, že tohle je první aplikovaná zpětná vazba v historii lidstva. Taková ta první zpětná vazba v pravém slova smyslu přichází teda v roce 1782. Je to všem technikům známý Wattův odstředivý regulátor, což je teda první mechanická automatizovaná zpětná vazba. Tady dole potom je obrázek toho, jak to funguje. Všichni ví, že tady nahoře se něco točí a jsou to takové dvě nebo tři kuličky, které odstředivou silou dokáží vytáhnout tady to šoupátko nahoru anebo dolů podle toho, jak se rychle točí tato tyč. Že jo. Tady máme nějaký kotel, ve kterém topíme, tady jde pára. No a právě tady ta věc nahoře má za úkol regulovat přísun té páry do té turbíny, která pak točí nejenom teda tady s tou, přes tu hřídel, tady s tím regulátorem, ale hlavně točí z koly té lokomotivy nebo toho parního stroje. No a čím rychleji se to točí, tak tím rychleji se točí tady ty kuličky nahoře, že jo, vytahují to šoupátko a v podstatě tady zavírají ten přísun té páry. Takže tím nám vlastně jako funguje ta zpětná vazba, že když se to točí rychle, tak tím omezíme přísun páry do té turbíny a tím pádem dokážeme jistým způsobem stabilizovat otáčky toho systému. V dnešní době máme tak něco podobného, že akorát naše kočáry nejezdí na páru, ale už jezdí na benzín, takže tohle je v podstatě takový předchůdce stabilizace otáček v motoru nebo stabilizace volnoběhu. Když se posuneme trošku dál, tak přichází v podstatě období před druhou světovou válkou a období druhé světové války a samozřejmě tam, kde je velký rozmach průmyslu, tak tam nastává taky velký rozmach vědy, když je podporovaný průmysl, je podporovaná i věda. Takže během druhé světové války došlo k výraznému posunu v nových aplikacích zpětné vazby. Ještě předtím teda, a to je zajímavé, že je to datované úplně přesně, 6.8.1927, pan Black ve Spojených státech udělá návrh z prvního zpětnovazebního zesilovače, což je taková první zpětná vazba v elektronice.
zpětnovazební zesilovač se potom používá všude možně, to by nám tady spíš bastlíři řekli, jakým způsobem lze uplatnit zpětnovazební zesilovač. Ale je krásné, ta příhoda je opravdu kouzelná, on v podstatě dojížděl každé ráno do práce přes záliv Hudson, že jo, a tam na převozu prostě neměl co dělat, tak přemýšlel a pak ho v jednu chvíli napadlo, jakým způsobem zapojit ten zesilovač do zpětné vazby. No a napsal si to tady na ty noviny. Jo, takže podle těch víme, že je to přesně toho 6. srpna a ten ústřížek z těch novin s tím jeho prvotním návrhem se dochoval až do dneška. Jak během druhé světové války dochází k prvním aplikacím teorie řízení v rámci dělostřeleckého servomechanismu, což je v podstatě nastavování úhlu nebo sklonu hlavně děla tak, abychom dobře zasáhli cíl. V podstatě úkol je takový, že vy máte ten kanón, někdo vám řekne úhel, pod který máte vystřelit, a vy ten kanón opravdu potřebujete nastavit na ten daný úhel, alespoň takhle nějak to chápu. No a samozřejmě potom v druhé světové válce se začíná rozvíjet taky V2 německá raketa, a ta potřebuje samozřejmě stabilizaci a navádění na cíl, tak tam je to dělané podle gyroskopu a podle rádiové telemetrie. Když se posuneme opět kousek dál, tak v podstatě z té klasické teorie, která je teda postavená na té aplikaci toho zpětnovazebního zesilovače, na stavovém popisu na přenosové funkci, za chvilku si řekneme, co to je, tak se dostáváme do roku 1960 a to je přelomový rok, protože pan profesor Rudolf Kalman publikuje svůj článek o Kalmanově filtru. V té době se začíná velice rozmáhat stavový popis a tak jako každé lidské odvětví má svého superhrdinu, že jo, tak lidi ti mají Supermana nebo Batmana, fyzikové mají Feynmana, že jo, tak my řidiči máme Kalmana. A s tím, že se začíná rozmáchat stavový popis soustavy, tak s tím samozřejmě přichází i pojem stavového regulátoru, to si všechno ukážeme, co to je. A taky samozřejmě technika udělala mezi tou druhou světovou válkou a rokem 1960 značný pokrok, a tak čím dál tím víc začíná mluvit do teorie řízení taky číslicová technika, začíná se uvažovat o číslicovém regulátoru, začíná se rozvíjet v podstatě digitální řízení a tak dál. S tím samozřejmě se taky, jak mají technikové k dispozici lepší a lepší aparát, tak se rozvíjí úlohy filtrace a predikce, to znamená nějakým způsobem vyčistit zašumělý signál a schopnost odhadovat, co se stane s tou soustavou, třeba na základě matematického modelu. No a s tím samozřejmě souvisí i rozvoj prediktivních regulátorů, a to už se bavíme v podstatě tak nějak o roku 1995 a dál. To už je to slavné MPC, model Predictive Control, a o tom si něco řekneme v závěru této přednášky. Co je víceméně příznačné pro tady tu už moderní teorii řízení, tak to je to, že regulační úloha je stále více chápána jako úloha optimalizace. Už to není jenom o tom nastavit nějaké konstanty nebo nastavit nějaké odpory, v případě nižší součástky na nějakém zařízení a tím vyladit třeba PID regulátor. Už je to opravdu o tom nastavit správně kritérium a dosáhnout toho, že ten náš návrh toho regulátoru je opravdu optimální. To znamená nejlepší možný z daných možností. No a pak už samozřejmě v té postmoderní době se začínají teda rozvíjet témata jako large scale systems, to znamená řízení nějakých obludně velkých systémů, jako je třeba tepelná elektrárna a podobně, za účelem třeba snížení spotřeby uhlí a podobně, optimal control, to už jsou různé teorie jako
optimální sledování, nějaké trajektorie a podobně. Robust Control, to jsou zase robustní aplikace navržených regulátorů pro nejhorší možné případy na základě matematického modelu a tak dál. Mimochodem, ono v podstatě zavedení stavového popisu a objevení Kalmanova filtru je opravdu velký přelom nejenom v dějinách historie řízení, ale taky v dějinách celého lidstva, protože díky tomu, že Američani měli k dispozici Kalmanův filtr jako teoretický nástroj, tak byli schopni třeba s Apollem přistát na měsíci. Jo, tak takový to mělo důsledek objev tady té jedné techniky z toho našeho oboru. Tady dole na obrázku můžete teda vidět profesora Kalmana. On je to Maďar a v podstatě v poslední době už se vůbec neobjevuje na veřejnosti. V roce, myslím, 2005 byl v Praze kongres, na kterém se podařilo pana Kalmana uvidět a od té doby už se zase moc na veřejnosti neobjevoval. Tady si myslím, přebírá od prezidenta Obamy medaili kongresu nebo něco takového, nějaké velké americké vyznamenání za zásluhy ve vědě. Tak, já jsem tady vzpomínal dvě slova, nebo dvě sousloví. Prvním byl v podstatě přenosová funkce, což je popis systému, který používá ta klasická teorie řízení a pak stavový popis. Ten se právě objevuje hodně potom už v té moderní teorii řízení, tak si na jednoduchém modelu ukážeme, co to je. Tak řekněme, že máme model, nebo máme soustavu fyzikální a to je nějaká hmota, která je na kolečkách a je na nějaké pružině. Ta pružina má nějakou tuhost, kolečka mají nějaké tření, ta hmota má nějakou hmotnost a my se teďka budeme snažit popsat ten systém. Tady ještě můžeme říct, že třeba takhle působí nějaká síla F a to bude teda náš vstup do soustavy. Tento systém lze popsat klasickou diferenciální rovnicí druhého řádu, která teda, abych použil větší font, bude vypadat M krát Y s dvěma tečkama, to je tam z druhého Newtonova zákonu, plus B krát Y s tečkou, to je ten příspěvek od tlumení, plus k krát y, to je příspěvek od té pružiny, který zanáší právě tuhost té pružiny, rovná se nějaké ut, y je taky funkcí času, tak já tady a můžu tam nechat to ut. A teďka je teda otázka, jak bude vypadat ten přenos té soustavy, tak ten přenos v podstatě vypadá tak, že zabereme tu rovnici, uděláme s ní Laplaceovu transformaci a podíváme se, jaký je podíl výstupu ku vstupu té soustavy. Kdo z vás chodil na kurzy řízení, tak už to pro něho bude v podstatě trivka. Takže Laplaceův obraz té soustavy bude vypadat m krát s na druhou krát y, kde y je Laplaceův obraz y v časové oblasti, plus bs y plus ky rovná se u, kde zase u je časový obraz tady toho u v té oblasti časové. No a když teda chceme udělat podíl y ku u, což je přenosová funkce, tak dostáváme něco jako ms na druhou plus bs plus k. Tady ten podíl polynomů se označuje teda v teorii řízení jako přenosová funkce. Dá se na ní sledovat spousta vlastností systému. V podstatě, když já do ní dám nějaký vstup, tak dostanu nějakou odezvu jako výstup a podobně. A klasická teorie řízení potom využívá tady těch přenosových funkcí k návrhu zpětnovazebních regulátorů. Je to pohodlné a člověk dokáže už i třeba tady z té soustavy poznat, jestli je stabilní nebo není. Co je nevýhoda? Nevýhoda je taková, že my vlastně ten systém zavřeme do nějaké krabičky
A víme jenom, že tady je nějaký vstup a tady je nějaký výstup. My nevidíme dovnitř toho systému, nebo nemůžeme zasáhnout dovnitř toho systému. Tak já si to zase smažu. A zkusíme se podívat na to, jak by vypadal stavový popis tady toho systému. Tak řekněme, že tu rovnici si přepíšu. Y se dvěma rovná se minus B ku M Y s tečkou minus K ku M Y plus 1/M U. Jo, řekněme, že teda U je UT. No a teďka já mám diferenciální rovnici druhého řádu a abych s ní mohl udělat stavový popis, tak to potřebuji rozsekat na dvě diferenciální rovnice prvního řádu. Není nad to zavést si další proměnné, že jo? Takže si řeknu, že můj stav x1 bude yt, x1 derivované bude teda y s tečkou t, což se bude rovnat x2. Derivace prvního stavu je rovna stavu druhému a x2 v tom případě, derivované, se bude rovnat tomu, čemu se rovná druhá derivace, tady tomu y, takže téhleté rovnici. A zrovna už to přepíšem do řeči těch našich stavů, takže tady bude něco jako minus b ku m, y s tečkou je x2, takže x2 minus k ku m, mám tam y a y je x1. A řekněme, že u1 bude u, takže plus 1/m u1, což je ten náš vstup do soustavy. Tak. No a v podstatě tady z těch dvou rovnic už jsem schopný dát dohromady stavový popis. Protože ten stavový popis vypadá tak, že jsou to zapsané diferenciální rovnice, takže x s tečkou je nějaká matice a krát x plus b krát u. To je v podstatě zápis diferenciální rovnice, která je v explicitním tvaru, kde já mám vyjádřenou derivaci a čemu se ta derivace rovná. V tomto případě ten zápis je lineární a x a u jsou funkce času, ty matice se nám nemění, takže je to popis lineárního časově invariantního systému. S takovýma se setkáváme v podstatě nejčastěji, protože se s nima chceme setkávat. Ono s takovýmhle funkcema se strašně dobře pracuje. Jo? Když je systém lineární, regulátor je taky lineární, všechno je krásné, celý svět kolem nás je lineární, všechno to funguje, dokud nechceme udělat nějaký návrh do praxe. Jo? K tomu je přidružená i výstupní rovnice, která je teda y rovná se zase nějaká matice c krát x plus d krát u a tomuhle my říkáme stavový popis systému. My tady máme nějaké dvě rovnice a z nich teda chceme udělat ten stavový popis systému, takže se podíváme na to, tady máme předpis a podíváme se na to, jak to dát dohromady. Máme systém druhého řádu, to znamená, že matice A bude 2×2, ta musí být vždycky čtvercová a k tomu přidružené matice pak určíme z toho, jak to bude vypadat. Takže x s tečkou je vektor x derivovaný, no tak tam narveme x1 s tečkou, x2 s tečkou, rovná se nějaká matice A krát vektor x, který je pro nás x1, x2. Doufám, že se mi to na tu tabuli vejde a že mi nebudou nadávat. Plus, tady bude nějaký vektor opět krát u1. Tak a teď v podstatě máme rozvržené, jak by to mělo vypadat a teď už jenom stačí zapsat tady ty jednotlivé rovnice, dvě, do té maticové podoby tak, abychom splňovali maticové násobení. Jo, takže použijeme Olšákovu dvouprstovou vizuální metodu, což znamená, že x1 s tečkou
rovná se něco krát x1, tak se podívám tady do té rovnice, x1 s tečkou rovná se něco krát x1, no něco krát x1 tady je 0, že jo? Tady není žádná proměna x1, tady jenom x2, plus něco krát x2, tak x2 tam mám, ale tady je jedenkrát, tak tam napíšu jedničku. V té rovnici už není žádné u, po případě u1, takže tady ten vektor bude obsahovat nulu. Druhá rovnice bude trošku složitější, ale snad to zvládneme, že jo? X2 s tečkou, tak opět Olšáková dvouprstová vizuální metoda. Něco krát x1, tak u x1 mám minus k lomeno m, omlouvám se za tak malý font, plus něco krát x2, tak x2 je tady vynásobené minus b k m, plus něco krát u1, tak tady je 1 lomeno m. Jo, a v podstatě tohleto je teďka stavový popis té soustavy. Toto je naše matice A, tady máme stavový vektor, tohle je naše matice B a to je vektor vstupů, který je teda jednorozměrný. Abychom dodrželi celý ten zápis, tak můžeme v podstatě napsat, jak bude vypadat ten druhý řádek, ta výstupní rovnice. Tady už to záleží na nás většinou, jo? Jak to bude vypadat. Protože ta rovnice může mít buď matici C čtvercovou, v případě, že bych chtěl třeba dva výstupy, může mít matici C jednořádkovou a v podstatě tato matice C by měla odrážet to, jakým způsobem my jsme schopni ten systém měřit. Jo? Tak řekněme, že já, protože mám tady ten vozíček, tak dokážu měřit jenom jeho polohu, což je stav číslo 1, nedokážu měřit jeho rychlost, což je stav číslo 2, že jo, x2 je y derivované. Takže řekněme, že mám k dispozici jenom informaci o poloze, takže tady bude x1, x2 a opět Olšákovou dvouprstovou vizuální metodou dokážu říct, že tady bude jednička a tady bude nula, protože po vynásobení tohodle, těch dvou matic, mně vznikne rovnice y rovná se x1. Žádné vazební prvky, přímo vazební prvky tam nejsou, takže matice D bude nulová krát U1. Tak, když jsme si takto krásně ten systém jako rozebrali, tak teďka se s ním dá dělat spousta věcí. V podstatě matice A, matice systému, nám určuje dynamiku systému. Její vlastní čísla pak odpovídají pólům nebo kořenům té diferenciální rovnice s při homogenním řešení a to nám v podstatě říká, jak je ten systém stabilní, jo, a dá se s tím hrát takovýmhle způsobem. Matice C je matice výstupů, matice D, ta většinou říká, jaká je přímovazební část toho systému, když se nám nějaké vstupy přímo promítnou na výstup a podobně. Matice B, teda matice vstupů. A v podstatě říká, jaké má který vstup zesílení a jak působí na jednotlivé stavy. Tak, už jsme si vysvětlili nějaký základ, tak se posuneme zase trošku dál. Podíváme se na to, co to je teda ta zpětná vazba. Když se mluví o zpětné vazbě, tak je vždycky dobré říct, jestli je kladná nebo záporná. A v tom, jako bych řekl, že my řidiči máme poměrně jasno, už moc jasno v tom nemají ekonomové a takoví ti lidi s humanitním vzděláním, kteří si myslí, že kladná zpětná vazba je to nejlepší, co jste mohli od kolegů dostat. Jo? V podstatě stabilizovat dokáže pouze záporná zpětná vazba, když je to normální systém. Jo, dá se říct, že když budu mít nestabilní systém a budu na něho aplikovat zápornou zpětnou vazbu, tak teď si nejsem jistý, abych nekecal, ale možná je tam nějaká možnost, že by to šlo nějak takhle stabilizovat. Ale zpětná vazba je nejdůležitější pojem v celé teorii řízení. A řekl bych, že na principu zpětné vazby funguje úplně všechno kolem nás. Jo, když se jenom podíváte na člověka, tak to je soustava senzorů, oči, ruce, čich a tak dál. Soustava
soustava akčních členů, jo, můžu s těma rukama nějak hýbat, můžu se někam posouvat, můžu někoho kopnout a podobně. A pak tam je ten řídící systém, že jo, a to je ten mozek, který to všechno vyhodnocuje a dává dohromady. A to nemluvím jenom o tom, že bych třeba mohl tady, já nevím, žonglovat, jo, což je krásná regulační úloha, nebo bych mohl mít na ruce tyč od smetáku a stabilizovat ty klasická úloha inverzního kyvadla. K tomu všemu potřebují ty svoje senzory, potřebují k tomu akční členy, potřebují k tomu řídící systém, že jo? Ale je to i spousta procesů uvnitř člověka, jo? Vyloženě jeho termoregulace například, nebo řízení tepu srdce. Jo? Je to v podstatě zpětná vazba, je celý proces učení, když se na to podíváte. Jo? Protože já si něco přečtu a pak si zjišťuju, jestli je to pravda nebo ne, a na základě toho dostávám zpětnou vazbu a utřiduju si ty informace. Je to taky, zpětná vazba je taky to, když vás někdo vyhodí od zkoušky. Jo? Protože jste to neuměl, tak vám dá zpětnou vazbu. A v podstatě bych řekl, že záporná zpětná vazba je pro člověka to nejlepší, protože ta vás vždycky někam posune. Jo? I v tom běžném životě. Když vás někdo za něco pochválí, tak v podstatě řekne, že to děláte dobře. A vy to tak budete dělat pořád. A nikam vás to neposune. Ale když vám někdo řekne, tady by to chtělo ještě vylepšit, tady máš nedostatky a tak dál, tak je to cenná informace pro vás, že tohle to můžete ještě zlepšit, a když se na to zaměříte, tak vás to někam posune dál. Ta zpětná vazba vás stabilizuje. Jo, to je taková filozofie, kam až jsme se to dostali. A to by bylo asi k tomu všechno. Zatím ze začátku. Podíváme se, jak to teda vnímá ta klasická teorie řízení. Máme tady klasický zpětnovazební systém, kde tady navstupuje nějaká požadovaná reference. To je hodnota, na kterou chceme, aby se ten náš výstup, který je tady, aby se na ní dostal. Jo, typický příklad, chceme topit v místnosti. Nastavíme si na termostatu nějakou hodnotu, třeba 25 stupňů, a teďka termostate dělej, co umíš. Jo? Je tady v podstatě ten regulátor, který má zajišťovat to, aby ty požadavky toho řízení byly splněny. Je tady ten systém, takže v našem případě topení v místnosti by ten regulátor byl nějaký jako nadřazený člen, který by říkal, jak se má topit. Ten systém, to by byl v podstatě, mohli bychom z toho udělat systém topení plus nějaká třeba dynamika vzduchu v té místnosti, když bychom měli něco většího. Pak tady máme výstup, který říká, jak se systém zachoval na hodnotu řízení, kterou mu poslal regulátor. A pak je tady ta nejdůležitější, ta zpětná vazba, která v podstatě měří to, co se stalo na výstupu, a posílá to zpátky na vstup. Tím, že my od té hodnoty požadované od toho setpointu odečteme tady ten výstup, tak dostáváme regulační odchylku, která nám v podstatě říká, nebo říká tomu regulátoru, jak moc je daleko od cíle toho našeho snažení, toho našeho řízení. Pak tady samozřejmě můžou v tom systému být nějaké poruchy, to je třeba, když jako si zapnete topení a pak třeba v zimě otevřete okno, že jo, tak ten systém se může zbláznit, ale v podstatě třeba tu hodnotu 30 stupňů, když jste teplomil, tak v tom pokoji nemusí vůbec dosáhnout. A kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, tak se klidně ptejte, jo. Nemusíte mě v tom nechat samotného. Tak. Takhle to teda je vesměs vždycky a i ty, řekněme, moderní návrhy těch různých regulátorů počítají s takovýmhle zapojením. Ještě řeknu, pokud tady ta reference je nulová, tak většinou hovoříme o úloze stabilizace systému, protože ho chceme dostat do nějaké stabilní polohy, do nuly. Pokud je nenulová, tak se potom hovoří o nějakém sledování, trackování a podobně. Tak snad jsem řekl ke zpětné vazbě všechno. Podíváme se na to, jak to vypadá v klasické teorii řízení, neboli v době dřevěné.
Klasická teorie řízení, to je, řekněme, to období těch klasických PID regulátorů, bang-bang regulátorů, leg-lag regulátorů a podobně. Prostě všechno, co se dá jednoduše navrhnout nad přenosovou funkcí, tak ta využívá teda těch klasických regulátorů a většinou, což je velmi pohodlné, většinou se matematický model soustavy nepoužívá, ladí se to takzvaně naživo, anebo je velmi jednoduchý, to znamená namodelovaný tou přenosovou funkcí, vstup, výstup a tečka. Co je zajímavé, tak na tomhle principu funguje asi 90% všech aplikací v dnešním průmyslu. No prostě naladit PIDčko umí téměř každý, kdo vyšel střední školu s nějakým technickým zaměřením a je to tak markantní, že možná teď mě napadlo, to bude spíš způsobené tím, že naladit PIDčko je strašně levné z hlediska peněz, které do toho podnik musí vrazit. Jo? Když by si chtěl udělat nějaké větší řízení, tak by ho to stálo daleko víc peněz, protože by si musel zaplatit daleko lepší lidi na to, aby vymysleli něco šikovnějšího a tohle to je zadarmo. Prostě nastavit tři konstanty na PID regulátoru a pak se podívat, co to dělá, to umí téměř každý. Tak se na to mrkneme. Takže první z regulátorů je regulace typu bang-bang a v podstatě to není nic ničího než jednoduchá aplikace zpětné proporcionální vazby. Jo? Náš regulátor, já tady ještě asi nakreslím tu zpětnou vazbu, aby to bylo vidět. Náš regulátor v tomhletom případě je pouze nějaký zesilovač. Jo? A v podstatě ten zesilovač, protože je to bang-bang, tak má dva stavy. Je to, řekl bych, americký nebo nějaký pěkný název pro dvoupolohové řízení. Já jsem slíbil, že to tady nakreslím. Takže tady je nějaký regulátor. Takhle to jde do systému. Tady máme výstup. Tady je nějaké měření. A takhle dostáváme tu zpětnou vazbu na vstup. Takže v tomhletom případě tady ten náš regulátor je vyloženě buď nějaká hysterézní funkce, nebo jenom prostě skokové přepínání mezi jednou a druhou hladinou řízení. A ten regulátor funguje v podstatě tak, že se chová jak pistolník na divokém západě, že jo, vy střelíte vedle někoho, tak on uskočí na jednu stranu, když střelíte vedle něho z druhé strany, tak uskočí zase na druhou stranu a takhle můžete střílet a v podstatě ho někam dostat, kam chcete. Takže pokud je regulovaná veličina pod nebo nad určenou hlídanou mezí, volí se odpovídající akční zásah a to je buď teda minus U nebo U, po případě nula a U, jo, nebo trojpolohové řízení bude mít minus U, nula, plus U, prostě nějaké tři hodnoty, mezi kterými přepínáte. A v podstatě ten regulátor nedělá nic nižšího, než že má takovou páku a podle toho řídí tady ten výstup z té soustavy. A tady je v podstatě analogová a digitální realizace toho systému. Jinak ta pila, co jste viděli na tom minulém obrázku, tak to je typický výstup z regulátoru Bang Bang. Já to tady ještě nakreslím. Jo, tohle je námi zvolené pásmo a v něm se já teda takto pohybuju právě podle toho regulačního zákona. Na začátku si řeknu, že chci nějakou, že mám nějakou referenci, tam to chci dotáhnout, ta bude třeba tady uprostřed. A je vhodné zvolit si nějaké saturační pásmo kolem ní. Tady mám teda povolenou minimální maximální chybu odchylky a tady je ten regulační zákon, pokud jedna, tam si můžete dát jakoukoliv podmínku, tak teda ta regulační odchylka je reference minus výstup. Tady mám teda třípolohové řízení, U je nula, ale když ta moje regulační odchylka je nad nějakou mezí, tak zapni řízení na tu polohu maximum. Pokud ale je ta
je ta regulační odchylka pod nějakou mezí, tak spíš jako to zapni na minimum. Když teda jsem v tom regulačním pásmu, tak nedělej nic. Příkladem může být opravdu to naše topení v té místnosti, protože já jsem si tady nastavil, řekněme, že to bude takhle. Jo, tady tohle je ta moje teplota 25 stupňů Celsia. Já začínám někde tady, řekněme, že to je 22 stupňů Celsia. No a tak tohle to je teďka moje regulační odchylka. Jo? Tohle je v tomto čase výstup, v čase nula, když jsem začal. A moje regulační odchylka je takto. Tak můj regulátor začne topit. Po čase v další nějaké vzorkovací periodě se podívá, změří si výstup té soustavy. Už to nebude 22, ale už to bude třeba 23,5 stupně Celsia. Ale pořád ta regulační odchylka je velká. Já jsem nepřekročil to svoje pásmo, které jsem si nastavil, tak on pořád topí. Po dalším čase opět stále mám nějakou nenulovou regulační odchylku. V podstatě stále je kladná a to se mi nelíbí. Tak pořád topím. Až teda jako dojdu někam sem v další periodě vzorkování a tady zjistím, že už nemám 25 stupňů, ale mám 25,5 stupně Celsia. Tak můj regulátor vypne topení, protože to stačí. Ohřál to na víc než 25 stupňů, takový byl záměr, nepřestřelil to moc, tak to je v pohodě. No a samozřejmě tím, že přestal topit, tak zase ta teplota se začíná pozvolna vytrácet v té místnosti přes nějaké... Nazdar. Začíná se vytrácet a já jsem donucený s tím něco dělat. Další vzorkovací perioda, nic se neděje, pořád mám zápornou regulační odchylku, je to v pohodě. Tady to překročím, tak zase začnu topit a tak dál. A z toho jsou ty typické pilovité průběhy, když je to třeba nějaké topení, tak to stačí. Ten regulátor je strašně, strašně jednoduše implementovatelný a v podstatě je to jedna z nejjednodušších aplikací. Tak, podíváme se dál, co tam máme. Já jsem záměrně přeskočil takové ty nepopulární regulátory, jako je LEC a LAC, což je regulace s fázovým předstihem a s fázovým závěsem. A podíváme se zrovna na PIDčko. PIDčko tedy neznamená Pretty Intelligent Device, jak tady je napsané. Je to proporcionálně integračně derivační regulátor. A tady PIDčko jako takové je považované opravdu za vrchol regulace doby dřevěné. Jo, to je klasické teorie řízení. Když se podíváme na náš výstup ze soustavy, a budeme tady v tom bodě T, tak každý ten člen toho PID regulátoru řeší trošku něco jinčího. Jo, ten proporcionální člen, ten řeší současnost. To je v podstatě jenom zesílení, jak jsme si ukázali třeba tady na aplikaci toho Bang Bang regulátoru. A ten říká, jaké bude zesílení v tomto daném kroce. Integrační člen, ten řeší minulost, ten integruje tady tu regulační odchylku, no a ta derivační složka, ta se dívá do budoucnosti, ta dělá směrnici tečny a určuje, jakým způsobem by se mohl chovat ten systém v budoucnosti. Takhle tedy PIDčko vypadá. Jak už jsem říkal, každý ten člen řeší něco trošku jiného. Klasické zesílení, jak jsme si ukazovali, integrál z regulační odchylky, a derivace, kam se ten systém bude uchylovat. Ten v podstatě PID regulátor, taky každý ten člen s tou regulovanou veličinou dělá trošku něco jinčího. P, tak to je klasické zesílení, takže když mám na vstupu nějaký signál a bude tam jenom proporcionální složka, tak na výstupu tady do té soustavy půjde akorát ten signál zesílený. Že jo? I složka, ta má většinou za následek to, že já nedokážu pomocí té P složky zaručit nulovou regulační odchylku. Jo, v podstatě bych se musel nějak jako dobře strefit,
aby ta odezva z toho systému opravdu byla taková, jakou bych chtěl, jo, tak to vytáhnu pomocí toho P-regulátoru, že to bude vypadat takto, ale pořád tam bude nějaká nenulová regulační odchylka, když přijde nějaké rušení do soustavy, které bude třeba nějakého konstantního charakteru, tak zase ten výstup někam spadne a já nikdy nebudu mít pomocí toho P-regulátoru nulovou regulační odchylku. To nám dokáže zajistit ten integrál, nebo ten integrační člen, jo, protože ten v podstatě pomalinku vysumuje tady ten rozdíl a dotáhne to opravdu do nuly. Na druhou stranu, protože ten i člen v sobě obsahuje klasický integrátor, tak zanáší do té soustavy taky trochu nestability a většinou pak ta odezva není takhle krásná, ale ten systém má tendenci víc kmitat a více takhle ustalovat k tomu, k té naší referenci. Od toho nám může pomoci derivační složka, která zase jako trochu ruší kmitání, jo, protože derivuje šum. No a všechny tyhle tři, jo, ale zase, když se dává hodně té derivační složky, tak to má taky potom jako neblahý vliv na stabilitu té soustavy, takže jako nejlepší je, když pečete buchtu, že ho dát tam od každého něco a nepřehánět to moc. Tak, takhle teda funguje PID regulátor, já mám pořád tendence vstávat a jít k té tabuli, ale mě to tady kolegové zakázali, takže tam nesmím. Máme nastavený nějaký set point, přijde nám z výstupu zpětnou vazbou informace o tom, jak je na tom ten náš měřený výstup. Tady ta regulační chyba se promítne do všech těch tří členů. Pomocí KP, KI a KD, což jsou ty konstanty, které já můžu ovládat, řeknu, jak moc se má projevit která složka, P, I a D. No a tady se to všechno zase zesumuje, udělá se z toho akční zásah, ten jde do procesu a ten jde pak na výstup. Jo, je to opravdu o tom, potom to ladění toho regulátoru je o tom, jak správně naladit ty konstanty KP, KI a KD. Jo, jakým způsobem by měly všechny ty tři složky ovlivňovat ten regulační proces. Tak, ještě než se podíváme na ten pseudokód, tak tady jsem našel takovou krásnou animaci, která v podstatě ukazuje, co se s tím děje, když přidávám teďka proporcionální složku, jo, tak vidíte, že se mi to nějak zvlnilo, ale nedosáhl jsem nulové regulační odchylky, tady už to vypadá, když přidávám i složku, že to jde, ale už to moc kmitá, tak přidám zase D složku a tím zmírním kmitání té soustavy a pak v podstatě mám krásný regulační proces, když jsem té nuly dosáhl za jednu vteřinu. Tady na začátku je to zesílení systému asi 0,4, na konci, když to vytáhnu hodně, tak už je přesně jedna a já mám krásnou odezvu na to moje řídící, na ten můj set point. Je to asi tak, jak by si to člověk představoval a v podstatě tady ten obrázek na konci je takový sen každého člověka, který ladí PIDčko. Je to krásná, rychlá, čistá odezva. To, co by si člověk opravdu přál pod stromeček. Ten pseudokód tady v podstatě odpovídá tomu, co jsme si ukazovali na tom minulém obrázku. Na začátku nějaká inicializace, minulá chyba je nula, integrační složka je taky nulová. Tím nemyslím tu konstantu KP, ale myslím tím opravdu ten integrál z té odchylky, z toho eroru. No a tady už začíná smyčka toho regulátoru, napřed se určí regulační odchylka, což je reference minus změřená hodnota, pak se může vyčíslit ta integrační složka, což je to, co tam bylo minule, plus současná chyba krát krok, jo, to DT tady značí vzorkovací periodu, pak je derivační složka, což je opět jako chyba současná minus chyba minulá lomeno krok. No a v podstatě tady už sumuju všechny tři složky, kde tady je moje zesílení, to je KP krát současná chyba, KI krát tady ta integrační složka plus KD krát derivační, nebo příspěvek od té derivační složky, tady si jenom zapíšu, udělám update chyby a čekám zbytek vzorkovací periody.
tady ten output pak jde tady do té soustavy. Tohle je v podstatě můj output, většinou se to značí U jako akční zásah. Tak, protože jsem tady u bastlířů, tak jsem si říkal, že by bylo fajn, já to teda nemám sice moc rád, tady ty dřevní věci, ale tady jsou různé varianty zapojení různých regulátorů. Je tady regulátor P, všechno je to dělané teda s jedním zesilovačem, což je jenom klasický operační zesilovač zapojený jako zesilovač. A pak tady máme i regulátor, tady v podstatě je do zpětné vazby toho zesilovače umístěn kondenzátor. Regulátor PI může vypadat takto. Řekl bych, že poměrem tady těch dvou odporů budu nastavovat zesílení a poměrem toho odporu ku tomu kondenzátoru nebo ku té kapacitě budu nastavovat potom tu I složku. Možná to tak není. Já se v tom jako fakt moc neorientuju, nikdy jsem takovéhle věci nedělal, ale přišlo mi to vhodné to tady aspoň ukázat. Takhle může vypadat regulátor PD, kde zase tady máme nějaký derivační článek. Takhle si můžu zase nastavit zesílení. No a tady už je klasický PID regulátor, respektive jedna jeho možná varianta, kde tady mám opět ten derivační článek, tady ta kapacita mi zajišťuje integrační článek a pak tady mám nějaké zesílení. Je to zapojení s jedním zesilovačem. Na dalším slajdu můžu ukázat, jak by to mohlo vypadat, když máte zapojení opravdu tak, jak by to mělo vypadat. V podstatě pořád je to jedno a to samé. Tady mám pomocí zesilovače vyjádřenou P složku, tady mám pomocí zesilovače, který má ve zpětné vazbě kondenzátor udělanou I složku, tady mám zase D složku, tady je ten derivační článek s tím kondenzátorem. A když to všechno potom sečtu dohromady, tak mě to dá ten akční zásah do soustavy, který já tady potom ještě nějak zesílím. Tak, já bych se posunul dál. K tomu, jak naladit ten regulátor, existuje strašně moc různých metod. Ty metody lze rozdělit do asi tří různých, řekněme, pod oddílů nebo složek. Ty první, ty jsou čistě experimentální. Ziegler-Nichols je jedna z nejznámějších experimentálních metod ladění PID regulátoru. V podstatě to funguje tak, že si zjistíte takzvanou rezonanční frekvenci, to znamená, vykmitáte ten systém až na hranici jeho možností, což bych třeba u jaderné elektrárny moc nedoporučoval. A potom použijete tady tu mezní frekvenci k tomu, abyste určili jednotlivé konstanty. Pak jsou tady frekvenční metody, které v podstatě jdou přes frekvenční charakteristiky a přes ladění, když mám nějakou špičku třeba ve frekvenční oblasti a já ji chci potlačit, tu rezonanční špičku, aby tam nebyla a podobně různé návrhy fáze, jak se mi točí pomocí PID regulátoru a tak dál. A asi ten nejvíc používanější, teda jako nevím, jestli je nejvíc používanější, nejpoužívanější, ale rozhodně podle mě nejznámější je pak návrh v Gaussově rovině, což je takzvané geometrické místo kořenů. A tam se potom nastavují, nebo v podstatě dokážete do té Gaussovy roviny přidávat různě póly a nuly toho systému, což jsou, když tady zase napíšu tu, jo, máme nějakou teda přenosovou funkci, y-ku u rovná se třeba b1s plus b0 lomeno, nebo ještě jinak, ať to jde úplně vidět. S plus B0 lomeno, já nevím, třeba A1 plus S krát A2 plus S
a tak dál. Tak v podstatě tohle je podíl dvou polynomů. Já si můžu vypočítat kořeny, jak čitatele, tak jmenovatele. Ty kořeny toho čitatele se označují jako nuly systému. Ty mají většinou význam toho frekvencí, které ten systém nepropouští nebo které zadržuje. Kořeny toho jmenovatele se označují jako póly, což jsou zase vlastní frekvence toho systému, to jsou frekvence, které ten systém dokáže sám generovat. A ty pak já můžu nějak zobrazit, tady většinou x-kem se zobrazují póly, očkem se zobrazují nuly. No a pak pomocí toho, že já mám k dispozici zesílení od P složky, které si můžu libovolně měnit. Vím, že integrátor přidává jeden pól do nuly, protože to je jeho obraz. V podstatě integrátor, jakožto laplacovská funkce 1/S, tak má právě kořen v nule. No a pak můžu přidávat ještě třeba nulu za D složku a tím, jak se mi zachovají tady různě, teď to určitě nebude souhlasit, ale vždycky jde třeba od nuly k pólu, je nějaká uzavřená jedna smyčka a já můžu různě šoupat tady s těma křivkama. Podle toho dostávám různé návrhy regulátorů. Abych to tady nerad nějak rozmazával, tohle má být fakt přehledové. V každém případě tady dole je pak na tabuli nebo na projektoru tabulka různých metod. A u toho jsem se trošičku zasmál, protože tady je vždycky jako výhody a nevýhody, tak jako manuální tunění nebo manuální návrh regulátoru v takzvaném stochastickém režimu, kdy vy zběsile střílíte ty konstanty tak, jak se vám zdá, že se to chová a podle odezvy toho systému jako pak usuzujete, co by to chtělo přidat anebo zase ubrat, tak nepotřebuje žádnou matematickou znalost, že jo? Je to online metoda a potřebuje teda nějaké jako zkušenosti, které buď máte nebo nemáte. V každém případě bych řekl, že je to jedna z nejčastějších metod ladění PID regulátoru. Pak teda Ziegler-Nichols, něco potřebujete o tom vědět a to už jsme si řekli, že ten systém se vykmitá teda na tu rezonanční frekvenci a podle toho se určí ty konstanty PI a D, nebo KP, KI a KD. Pak jsou tady různé další, asi ta další z nejznámějších je Ström-Höglung, která v podstatě pan profesor Ström, myslím, že je ze Švédska, z Linköping University, mám pocit, tak ten napsal celou knížku o tom, jak ladit PIDčko a je to jeden z nejznámějších lidí v oblasti ladění PID regulátorů. Tak, posuneme se dál. Ano, konečně otázka do pléna. Jaké si teda myslíte, že jsou výhody a nevýhody PID regulátoru? Zkusíme začít těma nevýhodama. Co byste řekli? AVCčko se klidně může zapojit, jako? Stejně tady tvoří polovinu osazenstva. Dobře, takže nulová odezva. OK. Tak nevýhody. Zatím jsme nic neřekli o tom, jak se zachovat, když máme nějakým způsobem omezené řídící nebo akční veličiny. Jo? Ten motor, který tam třeba je a bude tahat za ten vozíček nebo bude něco někam motat, tak má taky svoje fyzikální limity, taky může vyvinout nějakou maximální rychlost. A to je jisté omezení, které se pak samozřejmě promítne při řízení té soustavy. Že jo, taky si může se stát taky to, že dojde k takzvanému wind-upu. To znamená, že vy nemáte v té soustavě zahrnuté to omezení, ale fyzikálně v tom systému je. No a pak samozřejmě ten systém narazí na omezení, ale váš systém ne. Ten se pokračuje dál svým směrem. No a pak je tam rozdíl mezi tím,
jak ve skutečnosti je ten výstup té soustavy a tím, co si myslí váš regulátor. No a pak může dojít k tomu, že pak už pomine nutnost řídit soustavu až na hranici limitu, ale váš regulátor se z toho strašně dlouho zbrchává, musí se zase dostat pod tu saturační mez a to je jistě nepěkný jev. My teda nemáme ani nějakou možnost zavést do soustavy omezení, samozřejmě, že pak, jako, jak se rozvíjela ta teorie, tak bylo spousta prací na toto téma a jsou nějaké metody, jakým způsobem ty dorazy třeba zavést do toho návrhu a podobně. A to už se dostáváme v podstatě do nelineární teorie a chce to nějaké další znalosti. No a taky nevíme, když jsme ten regulátor naladili, jestli je nebo není optimální. Jo, v případě toho manuálního ladění bych řekl, že to nevíme vůbec. V případě nějakých lepších metod bych řekl, že to můžeme tušit. Jo, ale jistí si tím nejsme, protože jsme neprojeli úplně všechno možné nastavení a nepodívali jsme se na odezvy. Prostě jsme to nějak naladili. Výhody. PIDčko má spoustu empirických metod na nastavení. Asi jedna z největších výhod toho celého přístupu je, že v podstatě pokud máte k dispozici tu soustavu, tak nepotřebujete její model. Jo, můžete si s ní hrát, jak chcete, a většinou ty systémy jsou poměrně jednoduché, takže k nějakému sofistikovanějšímu návrhu nebo k návrhu toho PIDčka nebo těch konstant PI a D nepotřebujete model, přímo vidíte odezvu na tom systému a můžete pouhým manuálním laděním získávat lepší a lepší odpověď na řízení toho systému. No a samozřejmě jedna z největších výhod tak je poměrně jednoduchá realizace. Jo. Prostě spájet PIDčko podle nějakého toho schématu nemůže být nějak těžké, nadimenzovat ho na tu soustavu asi taky ne. A to bych asi řekl, že jsou takové jako největší výhody a nevýhody toho řízení pomocí PID. Jestli k tomu máte něco, tak klidně můžete. Jestli máte nějaké další výhody, nevýhody, určitě jsem na něco zapomněl. OK, posuneme se dál. No, tak se podíváme na to, jak je to teda v té době železné, v té moderní teorii řízení. Jak už jsme si řekli, tak opravdu přelomový objev v uvozovkách v té teorii řízení byl objev pojmu stavu a stavového popisu soustavy. V té moderní teorii řízení je velký důraz skladený na matematicko-fyzikální popis soustavy, což je takzvaný matematický model. Je to opravdu to, jakým způsobem my vnímáme ten systém. Jakým způsobem ho dokážeme popsat pomocí fyzikálních rovnic. A to má pro nás opravdu velkou výhodu v tom, že pak, když ten matematický model zaneseme do počítače, tak si s tou soustavou můžeme hrát, jak chceme. Jo, pokud je ten model dostatečně přesný a pro naše návrhy řízení v podstatě vyhovuje, že dostatečně přesně popisuje tu soustavu, tak cokoliv já provedu za návrh v tom počítači, tak pak samozřejmě ta realizace a odezva na tom reálném systému by měla být stejná. Jo, je to velká výhoda hlavně v případech, kdy ten popis, kdy tu soustavu jako nemůžete mít fyzikálně v rukách, což je případ té jaderné elektrárny, že jo? To by vám Dana Drábová vyškrábala oči, a nebo ani třeba ten matematický model neznáte. Neznáte přímo ten popis té soustavy, ale domníváte se, že takhle nějak by to mohlo vypadat, a tak ten návrh řízení uděláte předběžný, až se to zrealizuje, tak jenom doladíte některé konstanty a je to. A pak už se jenom doladíte regulátor. Dělá se to běžně, když se třeba instalují nějaké výrobní linky, tak ono je to vždycky něco podobného, tak se používá nějaký standardizovaný matematický model, na to se navrhne standardní regulátor a ten se potom přímo na té lince jenom doladí k tomu, aby fungoval precizně.
Co je asi nejvíc příznačné pro tu moderní teorii řízení je, že k nalezení těch regulačních zákonů se silně využívají principy anebo metody matematické optimalizace. V podstatě teďka už budeme hledat regulátory, které jsou optimální pro tu danou soustavu a dokáží optimálně ten systém řídit. To znamená, že ta trajektorie, kterou ten regulátor navrhne pro ten daný systém, je nejlepší možná. A to je právě ten optimální regulátor, který má tady významné postavení. Jedním z nejvýznamnějších zástupců tady z té moderní teorie řízení je LQR, což je Linear Quadratic Regulator. Je to v podstatě lineární regulátor podle kvadratického kritéria. Za chvilku si vysvětlíme, co to je. A ten, jelikož je dělaný nebo je navrhovaný tak, aby byl optimální, tak potom trajektorie, kterou vymyslí nebo navrhne pro ten systém, je taky optimální, pokud jsou splněny nějaké požadavky při návrhu toho systému, jako je například stabilita toho systému nebo řiditelnost systému a podobně, to si taky řekneme. Co je asi nejdůležitější, když se vždycky bavíte o optimalitě, ale teďka už opravdu v jakémkoliv slova smyslu, tak je dobré si uvědomit, že optimalita je opravdu věcí kritéria. Jo? Sami to znáte z GPSky, když mám prostě nějaký bod A a chci se dostat do nějakého bodu B, tak to naťukám do té GPSky a ta GPSka mě nabídne několik možných tras podle toho, jestli chci jet ekonomicky, jestli chci jet po nejrychlejší cestě, jestli chci jet po nejkratší cestě, která nemusí být nejrychlejší a tak dál a tak dál. Jo, vždycky je to optimální z nějakého pohledu nebo podle nějakého kritéria. Jo, spotřeba paliva, minimální spotřeba paliva, minimální ujetá vzdálenost, minimální doba jízdy a podobně. Takže v podstatě podle toho, jak my si navrhneme to kritérium, tak podle toho dostaneme i regulátor. V úplných prvopočátcích úloha LQR je definovaná jako stabilizační úloha, to kritérium je teda kvadratické, což vyplývá z toho názvu toho regulátoru a je dobře, že je kvadratické. Protože kvadratické kritérium má spoustu krásných vlastností, například, že má jenom jedno minimum, jo, nebo je taky v podstatě spousta nějakých kritériálních funkcí se dá velice dobře aproximovat v oblasti kolem minima právě kvadratickou funkcí a je to taky konvexní problém, což je ještě skvělé, jo, a tedy. Tady ten rozdíl mezi tou klasickou a tou moderní teorií řízení je taky ten, že spíše než nastavování nějakých konstant na regulátoru, je úloha udělaná tak, aby to bylo, abych já vážil nebo dával váhy na různé členy v tom kritériu. Jestli chci spíš upřednostnit stavy, aby byly rychle stabilizované do nuly, anebo chci spíš pomalejší řízení, protože chci řídit s nějakou minimální energií a podobně. Když jsme se bavili o tom kritériu, tak teďka trošku vystrašení. Tady je několik slovy dva kritérií a teď zkusme se na to podívat, co to znamená. Tady to první kritérium X je stavový vektor, tak jak jsme ho znali ze stavového popisu. Učko je vektor vstupů. Tady ty matice Q a R jsou váhové matice. A tohle to je v podstatě kvadratická forma toho kritéria. Tady ten člen předtím, ten opět váží nějakým způsobem stavový vektor, ale je to v čase N, což je konec nebo nějaký řídící horizont toho našeho systému. V podstatě se tímhletím označuje koncový stav. To jest tam, kde to chceme dořídit. Kvéčko je teda váhovací matice, která může být v čase proměnná, většinou nebývá, aby to bylo jednodušší. A tady to kritérium mi říká, že já si můžu vymyslet nějakou matici Q a nějakou matici R. Měla by mít teda takový rozměr, aby potom po vynásobení tím transponovaným vektorem a vektorem netransponovaným mi to dalo jedno číslo. A ty prvky
na diagonále tematice Q a R si můžu nějak nastavit a tím upřednostnit některé stavy před ostatníma. Jo? V podstatě tady jde opravdu o to, jakým způsobem ováhovat jednotlivé členy nebo prvky těch stavových vektorů a vektorů vstupů, abych byl spokojený. A podle toho taky potom dostanu regulátor. Když budu mít velkou váhu na stavy, tak budu chtít ten systém co nejrychleji ustabilizovat, protože tohleto je teďka opravdu úloha stabilizační, já převádím stavy do nuly s tím, že tenhle ten konečný člen bude asi pravděpodobně nulový, nebo bude to stav, kdy stavy budou nulové, kdy jsem ten systém ustabilizoval. A tohle to jsou ty jednotlivé členy na té posloupnosti od toho bodu, kde jsem já teďka, až do bodu, kde bych chtěl být -1, to znamená ten bod těsně před koncem. Tak, když budu upřednostňovat spíš matici R, tak budu říkat, že chci spíš řídit nějak pomalu, nebo chci spíš, aby to řízení nebylo moc agresivní a budu se dostávat pomalu, ale s malou energií. Jo? Budu málo tlačit energie do toho systému a tím budu spíš třeba upřednostňovat trajektorie, které mají malou spotřebu paliva například. Když by to byla stabilizace nějaké družice, tak by tenhle ten člen byl poměrně význačný, protože čím méně paliva spotřebujete, tím je to pro vás na té oběžné dráze lepší, protože vy to palivo nemůžete nějak do té družice doplnit. Ještě další věc, když si to ještě nějak rozklíčujem, aby to bylo dobře vidět, tak tady mám stavový vektor, řekněme, že mám teda vektor x1, x2, tady je ta moje matice Q, tady mám ten vektor transponovaný, tady je x1, x2, plus a opět tady mám nějaký vektor vstupů transponovaný, takže třeba U1, U2. Tady je matice R, tohleto je teda Q, zatím nevyplněná. A tady je matice U1, U2. Uvědomte si, tohle je teda kritérium. Uvědomte si, že výsledkem kritéria musí být vždycky číslo. Jo? Ta kriteriální funkce nám říká v podstatě, jak daleko jsme od optima. Jo, mnoho úloh je krásných v tom, že vy dopředu víte, že třeba minimum té kriteriální funkce je v nule. Jo, a tak se snažíte dosáhnout co nejmenší hodnotu té kriteriální funkce. Pak v podstatě nad tím stojí nějaká optimalizace, což je úloha nějaká minimalizační úloha a vy se opravdu snažíte přes ty jednotlivé vstupy ty stavy dotlačit do nějakého požadovaného stavu, v případě do nuly, pokud je to stabilizační úloha, a tím dosáhnout opravdu minima z toho kritéria. Já tady napíšu Q1, Q2. Většinou se teda to dělá tak, že když se dělá návrh, tak se volí pouze členy na diagonále. Tady bude R1, R2, ostatní členy jsou nulové. A v podstatě tady to Q1, když bych tuto rovnici roznásobil, tak to Q1 se objeví potom tady. Bylo by to X1, Q1, X1 a Q1 mi váží stav 1. Jo, je to moje subjektivní váha na stav 1, jak moc chci, aby se ten stav projevil v přírůstku té kriteriální funkce. Jak moc je pro mě významný, jak moc chci, aby šel rychle třeba k nule a podobně. Jo, obdobně x2, q2, x2, mohl bych psát x2 na druhou a tak dál, ale takhle je to podle mě srozumitelnější. Zase q2 mi váží pouze stav x2. Pokud bych chtěl nějak vážit ještě stavy mezi sebou, tak na to jsou právě tady ty teďka nulové pozice. Tím bych dával váhu na v podstatě to by bylo
ten člen by vypadal X1, já nevím, třeba Q3, X2 a vážil by mezi sebou ty dva stavy. Obdobně u matice R. Pak taky, když dám teda hodně malá čísla do té matice Q a hodně velká čísla do té matice R, tak se mi spíše budou projevovat jednotlivé přírůstky do toho kritéria od těch vstupů do toho systému a vice versa. Jo? To už jsem vlastně říkal před chvilkou. Takže například tohleto kritérium by nám vážilo tu stabilizační úlohu. Pokud bychom chtěli úlohu regulační, máme nějakou odchylku, jo, máme nějaký set point a chceme, aby ten systém zase někam dojel na ten set point a tam se udržel, tak to lze udělat obdobně jako v případě toho PID regulátoru. Tady je zase y minus r, což znamená změřená hodnota výstupu minus hodnota toho našeho setpointu a to vážím přes nějakou matici Q, na to dávám nějakou váhu, jak rychle chci, aby se ten systém přimknul k tomu mému setpointu a tady je váha na vstupy, jak moc energie můžu použít pro řízení, co všechno si můžu dovolit. Tady opět zase váha na koncový stav. Tak, jak to probíhá? V podstatě, jak už jsem řekl, ta úloha je úloha optimalizační, to znamená, že já mám nějaké kritérium. A řekněme, že moje kritérium je teda XTQX plus UTRU. A mám nějaký systém, že jo, který mě svazuje nějakým způsobem ty vstupy a ty stavy. Takže tohleto by bylo minimalizuj je, jo, minimalizuj přes třeba x a u, tady tohle, ale za podmínky, subject to, že x s tečkou rovná se ax plus bu. Jo? Tady ta rovnice, to je rovnice stavového popisu a říká nám, jakou má dynamiku ten systém, jakým způsobem jsou mezi sebou svázány stavy a vstupy a tak dál. Teďka už by to šlo klasickou cestou. Je to teda minimalizační úloha. Tady to kritérium by se zderivovalo, jelikož je tam podmínka typu rovnost, tak bychom asi použili k řešení Lagrangeovy multiplikátory. Všechno by se to dalo nějak vyřešit, až bychom došli do nějakého stavu. Jo, a ještě je tady jedna podmínka, že U, ne teda hvězdička, ale U rovná se minus K krát X. Jo? To je zavedení stavové zpětné vazby. Tak, a teďka jak to funguje? Když bychom tu úlohu vyřešili, tak by řešení teda bylo nějaké, že U hvězdička rovná se minus K krát X a nás by zajímalo tady to zesílení. Lze to teda dotáhnout až do takové podoby, že mám zavedenou stavovou zpětnou vazbu, ale já jsem vlastně ještě neřekl, co to ta stavová zpětná vazba je. Takže teďka si to vysvětlíme. Představte si, že máme teda jednorozměrný systém. Opravdu stavová funkce, ten stavový popis je jenom systém prvního řádu, nějaká jednoduchá diferenciální rovnice prvního řádu a jeho stav je zároveň výstupem. To znamená, že máme opravdu jenom tu rovnici x rovná se ax plus bu, tady jsou to jednotlivá čísla, x má rozměr 1 a y rovná se cx, kde c je rovno 1. Jo, takže y rovná se x. A teďka ta myšlenka toho stavového regulátoru je v podstatě taková, že já tenhle ten systém můžu řídit pomocí P regulátoru. Jo? Můžu si do toho systému zavést P regulátor, jak je ukázané tady na tabuli.
podstatě by to vypadalo takhle, že tady je nějaký systém, ten má nějaký výstup. Já bych tady s mínusem to zavedl přímo do P-regulátoru, protože tady mám nulovou regulační odchylku, tak tam můžu přímo zavést ten výstup. A ten P-regulátor je takový trošku speciální, protože mám jeden stav, tak mě na to bude stačit. Já můžu totiž v každém kroku změnit tu hodnotu zesílení. Jo? A teďka tady si můžu říct, že bude nějaké zesílení. Tady si můžu říct, že bude nějaké zesílení. A můžu v podstatě ten systém takhle ovládat. A na tom principu je založená i stavová zpětná vazba, kdy já jsem schopný skrz tu optimalizaci si vypočítat vždycky v každém kroku takové zesílení, aby ten systém abych ten systém dostal třeba do té nuly, protože ho chci stabilizovat, za minimální čas nebo s minimální energií a podobně. Jo, doufám, že je to tam vidět trošku. Já jako jsem si vědomý, že jsem to teďka trošku zmatečně vysvětlil, takže to zkusím ještě jednou. Možná to bude horší ještě. Myšlenka je taková, že když mám systém řádu n, který můžu teda popsat tady touhletou rovnicí, tady je matice B, tady je teda jednokrokový spožďovač, v případě diskrétního systému, v případě spojitého je tady klasický integrátor, který mě vždycky posune o jeden v uvozovkách krok dál, nebo o jednu malou částici času. Já tady nechám radši to Dčko, klasický jednokrokový spožďovač. Tady takhle je zavedená stavová matice A, tady teda s plusem. A tato rovnice, tady tenhle obrázek vlastně říká úplně to samé, jak tady ta rovnice. Jo? Tady totiž je x, pardon, tak v tom případě, že je to teda jako spojité, tak tady musím opravdu nechat integrátor. Tady je x nezderivované, za integrátorem jsem x zintegroval, je tady x nezderivované. Tady v tom sumačním členu je v podstatě řečeno, že x s tečkou rovná se to, co je předtím. No a co je předtím? Předtím je plus a krát x, jo, tady všude je signál x, tady taky, plus u krát b. Jo, a to je přesně tato rovnice. No a když já mám ten stavový popis a mám k dispozici všechny stavy té soustavy, tak jsem schopný pro každý stav navrhnout v každém kroce nějaké zesílení K, které mě určí nějaký vstup, tady by teda, aby to bylo záporná zpětná vazba, tak tady musí být mínus, které mi určí nějaký vstup U do té soustavy tak, abych ten přechodák zvládnul třeba v nejkratším možném čase nebo s minimální energií a tak dál. Tak, já bych na chvilku přestal, zeptal se, jestli je něco, čemu nerozumíte, nebo jestli to mám říct ještě jednou, jestli to mám zkusit vysvětlit jinak. Když to všechno shrnu, tak ta myšlenka je taková, že pro každý stav, který teďka teda dokážu měřit, jo, ten návrh předpokládá, že dokážu změřit všechny stavy toho systému, pro každý stav já dokážu najít nějaké K nebo nějakou posloupnost jednotlivých K, kterýma převedu ten stav do nuly, ten jednotlivý stav do nuly v třeba nejkratším možném čase. Jo? A protože je to nejkratší možný čas, tak je to samozřejmě optimální ve smyslu toho, té regulace. A samozřejmě mít takový regulátor, kterému budu vždycky měnit
tu hodnotu toho K je pro aplikaci v průmyslu značně nepraktické. Jo? A tak se začalo uvažovat, nešlo by najít nějaké jako suboptimální řešení, které bude jako dobré, nebude sice tak dobré jako to optimální, ale bude postačující, bude dobré a to K tady bude konstantní. No a pak se teda jako začalo manipulovat tady s tou teorií, začalo se přemýšlet a oprášily se některé rovnice, tuším, že Riccatiho rovnice je z 18. století, já to nevím přesně. V každém případě oprášily se algebraické návrhy řízení a podobně a došlo se k tomu, že pokud ten systém splňuje nějaké požadavky, jakože je řiditelný, což znamená, že já dokážu manipulovat s každým tím stavem té soustavy. Jo, a pokud mám teda k dispozici všechny ty stavy, tak dokážu vždycky najít nějaké K, které je konstantní takové, že mi po určitém čase svým způsobem optimálně nebo suboptimálně převede ty stavy do nuly. Jo? A to je v podstatě LQR, regulátor. Pokud nemám k dispozici všechny stavy, tady třeba z nějakého důvodu nemůžu měřit přímo stavy, ale přes matici C dostanu výstupy, že jo, to je tady ta rovnice zase, jo, tak pokud to C není jednotkové nebo má menší a jinší rozměr než ta matice A a podobně, pokud nemůžu nějakým způsobem zjistit všechny stavy, tak musím udělat takzvanou úlohu pozorovatele. Jo, já to zatím schovám do krabičky, pozorovatel, který mě řekne, jaké ty stavy jsou. Jo, ten v podstatě bude... Je to něco jako odhadovač stavu, který mě říká, jakým způsobem vypadají ty moje stavy. Ten pozorovatel v podstatě není nic ničího než nějaký přesný matematický model té soustavy, který kopíruje tady tu strukturu toho reálného systému a na základě výstupů a nějaké stavové injekce v uvozovkách zase nějakým způsobem dává dohromady to, jak by ty stavy měly vypadat. Když ten pozorovatel je navržený optimálně na bílý šum, tak se mu právě říká Kalmanův filtr. A aplikace Kalmanova filtru jsou obrovské. V podstatě každý, nebo téměř každý návrh LQR regulátoru, pakliže teda ten LQR regulátor už obsahuje tady ten Kalmanův filtr, tak se tomu říká LQG právě, regulátor, tak téměř každý návrh nějakého optimálního regulátoru pak ten Kalmanův filtr obsahuje. Protože příroda je krásná, ale málo kdy se nám stane, že máme k dispozici všechny stavy soustavy. Jo? Na druhou stranu pořád se bavíme o tom, že ten model je lineární. Jo, v podstatě lineární je i ten náš regulátor. Jo. Zatím nepadlo ani jedno slovo o nelineáritě nebo o nelineárním modelu, popřípadě nelineárním regulátoru, jo, což teda jako... Že jo, kdyby Bůh chtěl stvořit jako svět lineární, tak bychom se tu všichni jako unudili k smrti, protože ten svět by byl sice krásný, ale byl by úplně na prd. Tak. Ale... V podstatě ty systémy fungují, ty regulátory taky jakž takž, až na nějaké výhody a nevýhody. A ty si řekneme teda za chvilku. Ještě taková vsuvka. Úplně stejným způsobem, jako se dělá návrh LQR, tak se dělá i návrh takzvané úlohy servomechanismu, což je zase klasicky ta úloha toho PID regulátoru, kterou chceme. Jo? My máme nějaký generátor reference,
jo, který lze zapsat třeba takovýmto způsobem. A ten pak, tady dám minus K2, abych to tady mohl sčítat, plus, plus. Ten nám generuje nějakou referenci a my chceme, aby ten náš systém tu referenci sledoval. Já bych to tady asi nechal takto. Opět lze pro ten systém napsat nějaké kritérium. Tady se v podstatě dělá to, že se ten současný systém rozšíří o ten systém reference nebo generování reference, pak se z toho dělá, uplácá se z toho nový systém, na ten se obdobným způsobem navrhuje ten ta stavová zpětná vazba, pak se ten vektor K potom opět zase rozdělí do toho K1 a K2. A to jenom pro představu, jak to funguje. Já tady mám ještě zmíněné takzvané programové řízení. Úplně stejně jako k návrhu servomechanismu se může přistupovat i k úloze programového řízení. Co to je? Tady bude úloha servomechanismu. To je to naše staré známé dělo, kterému chceme nastavit ten kanon, tak aby dokázalo sejmout toho nepřítele. A pak je tady programové řízení, což je v podstatě řízení se známou trajektorií. Jo? Já mám tady nějakou referenci, kterou můžu jakkoliv měnit a podle toho, že jak ji změním, tak se ten systém taky zachová. Jo, tady se mi to třeba takhle nějak přimykalo, tady se změnila reference, takhle se mi zachoval můj systém, tady se zase změnila reference, takhle se zase zachoval systém a podobně. Programové řízení je v podstatě úloha, kdy ta reference je známá dopředu, může být třeba neměnná, anebo se může změnit, to už je jedno, ale důležité je, že tady v té úloze, to se nám bude hodit u toho MPC regulátoru, probíhá ta optimalizace v každém kroku a já už dopředu vím, teda na nějakém predikčním horizontu, že se mě změnila tady ta hodnota toho mého setpointu. Tohle je opět zase setpoint. Já se omlouvám, já nemůžu používat ničí barvičky, protože byste to pak neviděli. A ta řídící veličina už třeba tady v tomhle ten regulátor už třeba tady v tomhle okamžiku vidí, že přijde nějaký skok a tak může takhle krásně přejít na vyšší hladinu nebo na nějakou jako změnu té reference s tím, že ten přechod je samozřejmě krásnější, lepší, ale zase za cenu toho, že já musím v každém kroku optimalizovat ten systém. No a tomu programovému řízení potom se věnuje právě ten MPC regulátor. Ještě krátce výhody a nevýhody LQR. Nevýhody. Stále nemáme žádná omezení na systém. Jo, je to furt krásné, už je to optimální, ale pořád nevíme, jakým způsobem zavést omezení do systému. Nic nám nebrání tady do té rovnice připsat další omezující podmínky, jakože třeba x je menší nebo rovno než nějaké x min, je větší nebo rovno než nějaké x min a je menší nebo rovno než nějaké x max a podobně. Ale to právě vyplývá z té teorie, pokud jsou tady nějaké omezující podmínky, tak my už nedokážeme najít takové K, které by bylo konstantní a vždycky splňovalo optimálně ty naše požadavky. Jo? Ten regulátor se může zaseknout na nějakém omezení a podobně. A ta regulace už nemusí být tak krásná a už vůbec neoptimální. Jo? Pokud máme nějaké omezení na tu soustavu, buď ve tvaru nerovností, nebo je to nějak jenom box omezení, že omezuju tu soustavu zleva zprava, ten vektor třeba zleva zprava, říkám, jaké jsou minimální, maximální hodnoty, tak pak už
je potřeba v každém kroku optimalizovat tu úlohu opravdu nějakým solverem a hledat řešení, hledat minimum té cost funkce a pak teda aplikovat to nalezené řešení. A to právě dělá třeba MPC regulátor. Nevýhody jsou takové, že požadujeme, aby ten systém byl řiditelný, tak to jako rozumné soustavy splňují, ale musíme mít v rukách všechny stavy, aby jsme je dokázali prohnat tím stavovým regulátorem. Jo, a když je nemáme, tak potřebujeme opravdu toho pozorovatele. Na druhou stranu další krásnou výhodou je to, že pak už teda aplikace té stavové zpětné vazby je strašně jednoduchá. Jo? Tady v podstatě, když máte ten vektor, tak jenom pronásobíte tím vektorem nějaká čísla, sečtete je a to prdnete na vstup do té soustavy. Takže ta zpětná vazba funguje potom velmi rychle. A je optimální, ale za cenu toho, že nemůžu nastavit omezení do systému, což mě může omezovat. Jo? A to je asi vlastně ta největší nevýhoda toho LQR regulátoru. Tak, poslední téma, o kterém se dneska budeme bavit, ano, přátelé, už bude brzo konec, ještě vydržte, je MPC regulátor. MPC je zkrátka pro Model Based Predictive Control. Jo, nebo Model Predictive Control. Což evokuje, přeloženo do češtiny, řízení na základě predikce na modelu. Funguje to zhruba tak, že když se nad tím zamyslíte, tak my máme model té soustavy. Jo? A když mám ten model a dokážu říct v každém kroku, jaké jsou vstupy do toho systému, tak bych měl být teoreticky schopný napredikovat, jak se ten systém zachová do určité budoucnosti. Jo? Teďka už dokážu předvídat budoucnost. Pokud vím, jaké budou vstupy, já to ještě jednou tady napíšu, x je ax plus bu. Pokud vím v každém kroku, jaké budou vstupy, tak si dokážu na základě toho modelu předpočítat, jaké budou stavy, popřípadě, jaké budou výstupy z toho systému. Jo? Řekněme, že já jsem teďka tady a dokážu si spočítat jednotlivé predikce v n krocích. Opravdu dokážu na základě toho modelu předvídat budoucnost. Jak ta budoucnost bude dobrá nebo přesná, opravdu závisí na tom, jak přesný bude i ten můj model. Zkusíme si teďka udělat malý pokus, abyste viděli, jak ty predikce asi fungují. Tak řekněme, že jsem ve stavu K a stavová rovnice přepsaná do diskrétní podoby bude vypadat xk plus 1 je axk plus buk. Jo? Stav v příštím kroku dostanu tak, že proženu současný stav xk skrz matici A a současné vstupy do té soustavy skrz matici B. OK, jak by to vypadalo v příštím kroce? Tam bych měl xk plus 2 rovná se axk plus 1 plus buk plus 1. Jo? Ale já už vím, jaké je to xk plus 1. To si dokážu spočítat na základě stavu xk. Tak to tam prdnu. Jo? A dostávám a krát axk, pardon, xk plus buk plus buk plus 1. Když to roznásobím, tak dostanu a na druhou xk plus abuk plus buk plus 1. Když se přesunu do dalšího kroku, tak to je xk plus 3 a tam opět aplikuju tady tuhle rovnici a to je axk plus 2 plus buk plus 2. No ale já vím, jaké je xk plus 2. Opět to tam vrazím a dostanu něco, jako já už to zkusím teďka napsat v
celkové podobě. Tady by mělo být a na třetí xk plus nejistější je vzít si papír. Jasně. A na druhou buk plus abuk plus 1 plus buk plus 2. Jo? Takhle to půjde dál až do bodu n. Tady je to teda 1, 2, 3, až do n, kde n většinou značí náš predikční horizont a ten říká, jak moc se chci dívat do budoucnosti. Lze z toho udělat jednu velkou maticovou rovnici, kdy tady budu mít ten vektor x s tečkou, což bude xk plus 1, xk plus 2 a tak dál, až xk plus n rovná se nějaká matice krát xk plus nějaká velká matice krát vektor vstupu, který teda bude uk plus, pardon, uk plus 1 až uk plus n. Minus 1. Jo, protože v bodě xk plus n můžu aplikovat maximálně řízení uk plus n minus 1. Tak, teďka si zeberu jednotlivé rovnice, tuto a další, které z nich vyplývají a podívám se na to, jaká je hodnota u xk, abych ji mohl napsat tady. Tak tady je ačko pro xk plus 1, pro xk plus 2 tady je a na druhou a tak dál, tady je a na třetí, takže se dá očekávat, že když mám xk plus n, tak tady bude a na n krát xk. A tady ta matice bude vypadat tak, že do ní nahrnu všechno, co mě zbylo, což jsou vždycky ty příspěvky od jednotlivých vstupů. Jo? Tak v čase xk plus 1 se projeví pouze ten vstup uk přes matici b. Tady všude jinde budou nuly. V čase xk plus 2 to bude a krát b, jestli se nepletu, krát uk plus b krát uk plus 1 a nic dalšího už tam není, takže tady budou nuly a tak dál, až tady bude teda a na n minus 1 b, tady bude a na n minus 2 b a tak dál, až tady bude b. Co je důležité, co byste na tom měli vidět? Tady mám nějaký vektor xk plus 1, já to radši nakreslím takto. Jo? Ten se rovná nějaká matice, kterou si dokážu dopředu předpočítat, protože znám predikční horizont, dokážu ji tam takhle jako narvat, dokážu si ty matici udělat. Jo? Tak ji třeba nazveme malované A. Už to začíná. Jo? Xk, o tom se pobavím za chvilku, plus nějaká malované B, matice velká, krát vektor U, což jsou ty naše, což je vektor vstupů na daném predikčním horizontu. Já si dokážu spočítat, jak se ten systém bude chovat. Jo? Tohle jsou příští, tady ta tečka, pardon, nemá být, tohle jsou příští stavy. V podstatě predikce, pohled do budoucnosti. Na základě současného stavu. Jo? Já dokážu na základě, tam už nesmím, tohoto stavu spočítat, jak to bude vypadat tady. A potřebuju k tomu pouze ten současný stav a vektor vstupu. Jo? Pokud já po tom systému budu požadovat, že by se měl přimknout k nějaké referenci, tak v podstatě, čím já můžu kroutit, ten stav xk jsem teďka změřil, to je můj současný stav. Jediné, čím můžu kroutit, tak je tady to účko. Jo? A přes ty vstupy já jsem schopný ten systém dotlačit až do té podoby, že se mi optimálně skrz nějaké kritérium dostane na tu moji referenci. V praxi se to dělá tak, že se sebere tady ta predikce, ty matice A a B si můžu předpočítat offline, jo? Úplně kdykoliv, v podstatě před tou optimalizací. Vytvoří se stejně jako předtím nějaké kritérium, to se zminimalizuje, vytvoří se
pardon, nezminimalizuje, minimalizuje se přímo to kritérium skrz nějaký solver. Z toho kritéria vypadne nějaké optimální U, jo, celý vektor, vypadne mě celá tato posloupnost a já v tom stavu aplikuji ten první prvek, který je podle mě nejpřesnější, jo, U hvězdička K, ten aplikuju do té soustavy a udělám další krok. Jo, popojdu. Jsem ve stavu 2, změřil jsem svoje XK, jo, teďka jsem se posunul právě do té budoucnosti, změřil jsem svoje XK a opět celou tu mašinérii rozjedu znovu. Jo, matice mám předpočítané, tohle je teďka moje XK, optimalizuju, posunul jsem se s predikčním horizontem a tak dál. To, že vždycky aplikuju pouze ten jeden prvek, mě zaručuje to, že ten můj model nemusí být zas tak přesný. Jo? Já se můžu s tou svojí predikcí hodně, hodně seknout. Jo? Na základě toho, že neznám poruchy, které přijdou v budoucnosti. Jo? Nemám zas tak přesný model. Jo? To znamená, že já odhaduju, že ta hodnota bude někde tady, ale ona ve skutečnosti bude potom někde tady. Jo? Ten reálný systém se může zachovat jinak než ten model. Jo? Různé disturbance a tak dál, a tak dál. Co je výhoda, je, že já můžu velice jednoduše, když to tady smažu, pardon, já můžu velice jednoduše k tomu kritériu, jo, tak třeba minimalizuji skrz U XTQX plus UTRU za podmínky, že teda je nějaká rovnice systému, mám nějaký konkrétní systém a dál chci, aby platilo, že teda ten stav bude v nějakém rozmezí x min x max. Dál chci, že vstupy do soustavy budou v nějakém rozmezí u min u max. Jo, já si můžu buď takovýma dle omezeníma nebo pomocí nějakých lineárních omezení si můžu ty stavy různě omezit. A díky tomu, že teda pokaždé řeším nějak tu úlohu pomocí toho solveru, že ten mě vždycky najde nějaké optimum, tak samozřejmě tato omezení se zahrnou do té optimalizační úlohy a pak je s nima počítáno. A jsou při tom návrhu splněna. MPC regulátor tedy opravdu funguje, jako když hrajete šachy. Jo? On se dívá vždycky, jak se zachová ten soupeř, snaží se jít optimální trajektorií a vždycky, když on teda zahraje nějaký ten tah, zvolí nějakou strategii řízení, tak ta příroda mu odpoví zase nějakým způsobem, jo? Tam můžou být nějaké nepřesnosti, jsou tam nějaké disturbance a tak dál. A on teda zase jako zahraje nějaký ten tah, opět si zoptimalizuje tu úlohu, jo? A zase něco zahraje. Tak, tady je v podstatě jenom nakreslené to, co jsem se teďka pokoušel vysvětlit. Pak se dělají takové kejkle, jakože se to rozděluje na horizont řízení a horizont predikce, že na nějakém stavu se odhaduje ten systém, na nějaké velikosti se odhaduje ten systém do nějakého času, do nějakého času se optimalizuje to řízení. To je z toho důvodu, že samozřejmě mohl bych si spočítat dopředu na 1000 kroků, jak se mi ten systém zachová. Jo, vyžadovalo by to teda optimalizaci přes 1000 proměnných, jo, což jako není zas tak hrozné. Jo. Problém by byl možná ten, že kdybych měl kratší periodu vzorkování, tak bych to ani nemusel stihnout spočítat do té doby, než nastane ta doba, kdy já musím aplikovat to svoje řízení. Jo. A pak by teda jako nastal velký crash, protože já bych nevěděl, jaký mám aplikovat vstup do té soustavy. Čím větší je ta úloha, tím je to pomalejší, tím je horší to spočítat, tím víc
jsem omezený tou vzorkovací periodou toho systému. Jo, tak první MPCčka, které přišly, tak byly na začátku 90. let a byly aplikované v chemii. Jo, to znamená nějaké buď destilační kolony nebo nějaké reaktory, kde něco mícháte. Tam jsou doby vzorkování přibližně třeba 10 vteřin a podobně. Tam ten počítač to vždycky stihnul nějak upočítat, když se rozumně nastavil ten horizont predikce a vždycky se zminimalizovala nějaká ta kost funkce. Jak šel čas dál, tak samozřejmě ta teorie toho MPCčka se začala víc a víc prohlubovat, začaly se dělat různé další voloviny. V podstatě asi nejvýznamnější jsou tři variace. Analytické MPC, to je MPC, kdy já nemám žádná omezení a to je v podstatě téměř to samé, co LQ regulátor, jo, který teda má trošku jinší zákonitost, ale v podstatě je to to samé. Já dokážu ten zákon vyjádřit přímo z té matematiky tady toho systému tím, že sám ručně si spočítám, jaké je to minimum a to minimum je vždycky vyjádřené pomocí nějaké funkce. Jo? Já pak dostávám třeba zákon, že u hvězdička bude, já nevím, prvnu A na minus prvou krát B a tak dál, jo? Krát třeba současný stav toho systému, jo? Nebo výstup, to je úplně jedno. Může tam být i výstup. Explicit MPC, neboli offline MPC, je krásná myšlenka, kdy vy si říkáte, no dobře, co kdybych já to udělal tak, že já sice neznám celý ten stavový prostor, ve kterém se pohybuju, ale můžu ho rozsekat na nějaké regiony, jo, x1, x2, nějakým způsobem rozsekám podle nějakých pravidel, jak se mi možná třeba zlíbí nebo taky ne. A z analýzy toho systému budu teda předpokládat, že v každém tom regionu, když už jsem to nějakým způsobem sekal, se ten systém chová podobně. Jo? Neboli z každého toho regionu já jsem schopný to převést skrz nějaký zákon řízení do toho požadovaného stavu, který mě dal ten uživatel. Tady ten zákon řízení bude nějaký, jo? Tady bude nějaký jiný, tady bude taky nějaký jiný, tady bude taky nějaký jiný. Já si dokážu takhle offline celou tu úlohu předpočítat zoptimalizovat pro různé regiony toho stavového prostoru. A pak už mě jenom stačí vždycky, pak z toho vznikne lookup table. Jo? A já už nedělám potom nic nižšího, než že se podívám na to, kde jsem. Jo? Vím, že jsem v tomhletom regionu, tak použiju tento zákon řízení. Jo? A to už jsou nějaké matice jenom. Jo? To už ten zákon řízení v podstatě může vypadat nějak takhle, například. Když jsem tady, použiju jinší zákon řízení. Jo? Když jsem tady, tak jinší. Když jsem tady, tak třeba není potřeba nic dělat. A takovýmhle způsobem se pak dosahuje toho, že i ty MPCčka, že to explicitní MPC je schopno dosáhnout poměrně velkých rychlostí, jo? Že se dá to explicitní MPCčko přepočítat například třeba pro motor, pro řízení motoru, jo, kde ta frekvence nebo kde ta perioda vzorkování je třeba 50 milisekund a podobné rychlé časy. Jo. To byste s normálním MPCčkem neupočítali, ale tady s tím explicitním se to dá stihnout. Co se dál rozvíjí, tak je nelineární MPC a to je v podstatě variace na to, že tady ten systém není lineární. Jo? Že je systém lineární, tak to znamená, že jsme linearizovali nějaký nelineární systém, který se běžně v přírodě vyskytuje. To nelineární MPC se snaží hrát si i tady
v podstatě tato funkce pak přejde něco jako x s tečkou rovná se fx, kde tohle to je obecně nelineární funkce. No a to už je značně složitá úloha nekonvexní optimalizace. Najít minimum nějaké takové funkce je velice obtížné, nemusí to být možné, většinou se stává, že ten solver uvízne v nějakém lokálním minimu, protože ta funkce je nelineární, může mít spoustu minim lokálních, takzvaných lokálních extrémů a pak už jako pak už začínají právě ty problémy toho reálného světa. Jo, ale je to způsob, kterým se současná věda kterým se vydává současná věda a uvidíme jak to půjde. Ještě takhle na závěr, než ukážu právě ukázku toho MPCčka, jak by to mohlo v praxi fungovat, tak když si řekneme, že takhle nějak zvýšilo kvalitu řízení zavedení PID regulátoru, jo, tak bych řekl, že dvakrát lepších výsledků se dosahuje se zavedením MPCčka. Jo? V podstatě PID regulátor je dobrý na nějaké menší realizace, když máme nějaký malý systém, který chceme třeba nějak lokálně řídit. Nechtěl bych vidět situaci, kdy třeba PID regulátor řídí uhelnou elektrárnu. Jo? To bych asi jako... To by asi nikdo nedokázal. Ale to MPCčko je schopné, protože mu tady jako je skoro jedno, jak velký je ten model. Jo? Samozřejmě není, ale dá se to udělat tak, aby to ta optimalizace zvládla. Navíc dodržela omezení na stavy, na vstupy, na výstupy a tak dále. A nějaká další omezení, která chceme, aby v tom systému platila. Tady je někde MPC, no a když třeba řeknu, že ten posun od PIDčka k MPCčku je dvojnásobný, že to přidá dvakrát tolik, tak ten posun od MPCčka k nelineárnímu MPCčku není zas tak velký. Jo? Už toho zas tak moc nezískáme a musíme na ten systém aplikovat daleko víc teorie, než v případě toho MPCčka. Už ten přírůstek, jo, toho, co získám navíc oproti tomu, co do toho vložím, není zas tak velký. Tak. A já teďka si zkusím sednout k počítači a zkusím nějak udělat... Tak, tady pryč, tady MATLAB. Nevidíme, OK. Vidíme? Super. Tady je v podstatě naprogramované PIDčko na nějaký jednoduchý systém, který, jak vidíte, tak je druhého řádu. Takovýhle je jeho stavový popis. Mám tady nějaké omezení. Je tady omezení na vstup, že musí být větší než minus 1 a menší než 0,8. Jsou tu nějaké omezení na stavy, nějaké omezení na výstup. Jo, nevím, která je to zrovna varianta, ale určitě jsou tam zavedené ty omezení na vstupy, což se potom projeví. Tady je predikční horizont 20 kroků, tady jsou váhovací matice. Jo, vidíte, že zatímco Qčko, což je váhovací matice stavů, je jednotková matice, tak Rko je celá matice jednotková vynásobená stovkou. Jo, takže na vstupy je kladený daleko větší důraz než na stavy v tom kritériu. No a budeme to simulovat na 100 krocích plus ten predikční horizont, takže na 120. Tady už se potom nějak předpočítávají ty jednotlivé matice a tady už to jde do té simulace. Jo, když se vždycky, tady jenom zálohování, tady se sformuluje to současné kritérium, pardon, tady je QuadProc, což je program, který řeší právě úlohu kvadratického programování, minimalizaci kvadratické funkce, ten nám dá nějaké U. Na základě toho se pak spočítají predikce. Ale jo,
Ten systém se musí odsimulovat, jasně. A tady už jenom plocení potom, jo? Nějaká vizualizace. Takže já když to teďka spustím, tak dostanu takovéhle dva grafy, kde nahoře vidíte výstup z toho systému. Dole je vstup do systému. Tomu systému je předepsaná nějaká trajektorie takovéhohle tvaru. My jsme teďka tady v tom bodě 1 a to růžové je náš predikční horizont. Jo, to je predikce na základě toho současného stavu a té současné trajektorie, jak by se měl ten systém zachovat. Tady dole je vidět, jakým způsobem jsou predikované vstupy, to je ten optimalizovaný vektor, a tady černě jsou omezení na ten vstup do té soustavy. Jo? Tak já, když s tím teďka takhle popojedu, tak se zatím nic neděje, protože ten systém furt na tom predikčním horizontu vidí, že ta trajektorie je konstantní, tak nemá smysl nic dělat. Že jo? Tady náhle uvidí, že se mu ta trajektorie někam posunula, a tak začíná tvarovat tu přechodovou křivku toho stavu a současně s tím začíná plánovat ty jednotlivé vstupy do té soustavy, jak by měly vypadat. Jo? Tady narazil na omezení, takže nemůže dát víc a od toho se odvíjí taky potom ta vizualizace tady těch stavů. Jo? Já bych mohl jet sice rychlejc, ale protože nemůžu přidat už víc, jsem na omezení, tak se zarazím na tom omezení. Tak, tady je vidět krásně, že už přestřelil, tak ubírá tady na vstupu. Jo, už se snaží zase ubrat, aby neměl vysokou regulační odchylku. A takhle postupně se zase vyrovnává všechno. Až teď docházím opravdu do bodu, kdy opět uvidím skok a zase mě skočí to MPCčko s těma vstupama dolů, aby dokázal dohnat tady tu vysokou regulační odchylku. Jo, tady dokonce predikuje, že by mohl být nějaký překmit. Jo, a takovýmhle způsobem to dokázal vyrovnat. A tady vidíte krásně to, co jsem říkal už na začátku toho programového řízení, že jakmile my dáme k dispozici tomu systému tu trajektorii a dokážeme ji zoptimalizovat, tak on neudělá to, co by udělalo PIDčko, to znamená, on by dojel sem a až tady by uviděl, že má nenulovou regulační odchylku a začal by to nějak dohánět, nějak takto, ale dopředu si tu trajektorii naplánuje tak, aby ji projel optimálně podle toho daného kritéria. Tak, to je vše. Tady je potom krásně vidět, když se podívám do toho výstupního okna MATLABu, co se dělo, tak vždycky se minimalizovala v každém tom bodě nějaká cost funkce, kterou jsem si teda zkonstruoval. Tak. No a já už jsem teda značně přestřelil, měli jste mě zastavit. Takže to je všechno. A pokud bude nějaké příště, tak bychom se mohli pobavit o různých variacích, například robustní řízení nebo large scale systems a podobně. Takže já vám děkuju a jestliže máte nějaké dotazy, tak se klidně ptejte. Jestliže dotazy nejsou, tak to zabalíme a půjdeme domů. Já jsem si chtěl zeptat, ten poslední regulátor, tak to je asi jako ve špička toho, co se... Poslední regulátor byl MPCčko. To je, řekl bych, v současné době nejlepší průmyslový regulátor, který máme k dispozici. Začíná se nasazovat právě na systémy, kde selhává to klasické PIDčko. Jo? Když už někdo nemůže naladit to PIDčko, tak pak se začne zajímat o to, jak by to šlo jinak. A třeba z důvodu, že má velmi rozměrný systém, tak šáhne po tom MPCčku. Co se třeba stává, tak když se dělá revitalizace nějakých řídících systémů v nějakých továrnách a podobně, tak ta revitalizace probíhá většinou tak, že vy přijdete,
podíváte se, co tam všechno je k dispozici, jaké máte vstupy, výstupy, akční zásahy a podobně. Pak si uděláte ten model, ta továrna furt funguje. Když je ten model dobrý, tak i ten váš návrh je dobrý. Navrhnete na toto MPCčko, přijdete, zaberete ten starý počítač, dáte tam ten nový, připojíte tam ty kabely a najednou třeba si zjistí, že se ušetří na běhu továrny 10% energie ročně. Jo, což když je to nějaký velký podnik, nebo nedej bože právě třeba uhelná elektrárna, tak 10% uhlí. Možná jsem to přehnal, jo, tak jsou to třeba 3-4%, jo, ale ten obrat, který to způsobí, nebo ta úspora těch peněz je taky velká. A ano, řekl bych, že v současné době je to nejlepší průmyslový regulátor. Samozřejmě vždycky ta volba toho regulátoru je odvislá od toho, jaký systém chceme řídit. Jo? Pokud to bude něco malého, tak nemá smysl jít s Canonem na Vrabce a podobně. OK. Tak jo, tak já vám děkuju. Doufám, že jste si to tady užili. Když tak, když byste si na něco vzpomněli, tak klidně se můžeme potom ještě tady pobavit už mimo záznam. Možná by to mohlo být příjemnější pro některé. Tak jo, takže díky.